Dobrý den. Ahoj. Dobrý den všem. Dobrý den. Já jsem Andrea, to je Igor a to je Aleš. A chceme vás pozvat na premiéru a druhou premiéru Tristana a Isoldy. První premiéra je 13. května. A druhá premiéra je 15. května. A obě premiéry jsou v 18.30 v divadle Jiřího Mirona. A přijďte, protože koukněte, jak nám to spolu sluší. A je tam úplně všechno, jako erotika, vášeň, násilí, akce, všechno reakce. Je tam reakce, takže... Reakce potřebujeme od vás. Prostě Hollywood.